Stavební kapacity se přesunuly na předchozí úsek Nová Ves do Ksany. Úsek je dlouhý 16,5 kilometru. V červnu roku 2001 byl úsek zprovozněn. V dálnici D8 byl doplněn chybějící článek a vytvořil se souvislý tah Praha-Lovosice délky 48 kilometrů. V roce 2004 začala výstavba trasy mezi Trmicemi a hranicí naší republiky se Spolkovou republikou Německo. 5 mimoúrovňových křižovatek, 2 tunely, 5 velkých mostů a převýšení 482 metry na trase dlouhé necelých 24 kilometrů. První automobily se mají po trase rozjet koncem roku 2006. Na této trase zbývá dostavět úsek přes České středohoří. Nejmladší česká dálnice D3 Praha České Budějovice. Obchvat Tábora dokončený v roce 1991 je prvním úsekem dálnice. Další úsek Chotoviny, Stoklasná Lhota, Čekanice se začal stavět v roce 2002 a měří 4,3 kilometru. Most v Čekanicích, délky 470 metrů, kopíruje své dvojče z roku 1994 a je po něm vedena vozovka ve směru na Prahu. Úsek Chotoviny, Stoklasná Lhota, byl uveden do provozu v říjnu 2004. Most v Čekanicích se souvisejícím úsekem o půl roku později. Je rozestavěn další úsek D3 od Tábora směrem ku Praze, Chotoviny Mezno, v délce 6,8 kilometru. Na začátku roku 2006, 70. výročí dálnic v České republice, měla síť dálnic 564 kilometry. Do konce roku 2006 se rozroste o dalších 72 kilometry a bude mít délku 636 kilometrů. Je to dosud největší nárůst v průběhu jednoho roku. Dalších 90 kilometrů je rozestavěno. Je žádoucí, aby výstavba dálnic plynule pokračovala. Proto je nutné využít všechny finanční zdroje domácí i zahraniční.